Vítejte u tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jakým způsobem můžeme vytvořit základní světelnou masku. Tato maska slouží dalším pokročilým úpravám ve fotkách. Adobe Photoshop pro základní světelnou masku nebo pro její vytvoření nabízí 3 jednoduché postupy, které zvládne i začátečník a my si je nyní ukážeme. První postup spočívá v tom, že bereme kanál RGB myší a přetáhneme jej na ikonku výběru. Vidíte, že uvedený postup vedl k tomu, že jsou vybrána světlá místa do obrázku. Já nyní pomocí klávesové zkratky Ctrl+D tento výběr zruším, abychom si ukázali druhý postup, který je založen na klávesové zkratce, na držení klávesy Ctrl a klepnutí na RGB kanál. Opětovně stejný výsledek. Zase pomocí klávesové zkratky Ctrl+D selekci odstraním. A třetí postup spočívá v trojkombinaci Ctrl+Alt a klávesa 2, která vede k stejnému výsledku. Já si nyní uvedený výběr předělám na kanál, abych ho následně mohl použít jako masku. K tomu mi slouží ikonka Save Selection as Channel, na kterou když klepnu, tak vidíte, že se mi vybrala maska, která je velmi černobílá a reprezentuje rozdělení jasů v obrázku. Zároveň můžete vidět, že Photoshop v této masce vybírá světlá místa, v tomto případě sníh. Já teda nyní danou selekci odstraním a vrátím obrázku jeho barvy. A nyní si ukážeme, jak takovouto masku používat. První, co bych doporučil, je ji přejmenovat, aby se jmenovala Alpha 1, ale něco smysluplného, v tomto případě světla. A tuto masku můžete opětovně používat při úpravách tak, že ji nahrajete zpátky do obrázku jako výběr. Postupy jsou v zásadě 3. První spočívá v nabízené kombinaci kláves Ctrl+6, druhý v přetažení kanálu na ikonku výběru, co můžeme ukázat. A třetí postup spočívá ve stisknutí klávesy Ctrl a klepnutí na daný kanál. Nyní, když máme vybraný kanál nebo masku v obrázku, tak přistoupíme k aplikaci úprav. Dáme si novou vrstvu, křivky. Tyto křivky ještě změníme mod promítí na luminosity, čímž zajistíme, že úpravy budou prováděny pouze na jasu fotky a nikoliv na samotných barvách. Tak, vidíte, že se nám vytvořila nová vrstva úprav křivek, kde je vidět maska. Maska jako taková, ještě aby jsem vysvětlil, k čemu slouží, tak vlastně slouží k tomu, abyste určili, kde daná úprava bude aktivní a kde ne. Světlá místa na masce reprezentují oblast, kde daná úprava bude viditelná, a tmavá, kde ta úprava bude viditelná méně. Co znamená, že pokud na obrázku máte, nebo v masce máte úplně černé pixely, tak v takovém případě úprava na nich nebude vůbec vidět. Pokud tam máte úplně bílé pixely, tak úprava bude v maximálním možném účinku. Já nyní tuto masku použiji k tomu,
abych vrátil o něco detailů do příliš jasného sněhu v popředí. A to uděláme tak, že stříníme jasy pomocí křivek. Jestli sem dám základní body, stříníme světla, ještě si posuneme začátek toho střímení někam, kde ty jasy opravdu začínají. A když se nyní podíváme na to, co se stalo, vidíte, že v tomto regionu došlo k určitému stmavení. Ještě abychom maximalizovali účinek této masky, tak můžeme zvětšit kontrast té masky. To se dělá většinou tak, že na masku samotnou aplikujeme opětovně křivky nebo úrovně. Úrovně jsou v tomto případě rychlejším nástrojem, takže aplikujeme na křivku. A vidíte, že daná maska je buď méně kontrastní, to je ta původní, nebo více kontrastní. Vysáme tam tedy tu více kontrastní masku, zkontrolujeme dopad. Vidíte, že dopad je o něco větší. A nyní celou úpravu ještě dokončíme tím, že masku jako takovou o něco rozostříme, čímž vyhladíme ještě více přechody mezi jednotlivými odstíny šedé a dostaneme do obrázku mnohem více detailů. Ještě přiblížím ten obrázek, aby to bylo více viditelné. Opětovně vybereme masku a aplikujeme na ní rozmazání. Vybereme filtr blur, Gaussian blur, stačí 25 pixelů. Vy samozřejmě v závislosti na obrázku můžete aplikovat rozmazání větší nebo menší, záleží vždycky na konkrétním obrázku. A nyní, když se podíváme, jak vypadá po úpravách, vidíme, že máme víc kontrastu v daném sněhu a zároveň je tam vidět více detailů, což můžeme demonstrovat na zobrazení historie, kde když se vrátím na ty úrovně, tak vidíte, že některé detaily se ztratily v okamžiku, kdy tam přidám to rozmazání, tak třeba zrovna v této části jsou vidět jednotlivá zrníčka sněhu dokonce. To by bylo asi v této chvíli všechno k vytvoření základní světelné masky a jiných sloužících v obrázkách nebo při úpravách fotek. V dalším tutoriálu si ukážeme, jak vytvořit další typy světelných masek, které nám umožní editovat pouze vybrané části obrázku v závislosti na jejich jasech. To znamená, budeme moct editovat pouze třeba stíny, nebo světla, nebo případně střední tóny.